všechno. Všechno. Po cestě, vole, co jeli, po Veroně a v Benátek to vystoupil z gondoly, tamhle ten borec.
Trpělivě, mluvte na sebe. Trpělivě, mluvte na sebe. Ale chtějte, mě přijde, že kolikrát na tréninku, když jsme na tréninku, hrajeme o odnešení brány, tak to má větší šťávu. To jste nasraní, to na sebe mluvíte, jezdíte, hecujete se, střílíte a tady to jsou střely, kdyby byla větší zima, tak to zmrzne. Všechno. Hey Romane, ty jsi žoní. Taky mám to si. Beru, jsi něco vymyslel? Co? Ne, asi. Všechno chvilky, jak děláme. Ahoj, či máme spolu. Sláva na zdraví. Zaši to nás bude průsob. Jdeme problém! Yeah.
Vyhrál půjč pojď na vůjce. Koukaj ti veď. No oni tu lidi se nechceš půjč. Ça va, tu cours ou quoi? Ah bon? T'as une télé ou t'as pas? On va bien voir. Jasný, pustí mi dozadu, jsou šikovní, bez faulů. Jsem tady, můžeš. Pojďme, vemte si pítí, pojďte sem. Posedejte. Vydechněte, vydechněte, poslouchejte. Nejlepší soupeř, za co s náma hraje. Fotbalisti, výborní, technicky, jeden na jedno podobře. Pozorně ze zadu vedeme 1-0. Nemyslím, že budeme bránit. Takhle, jak jsme hráli, chytře, chytrý fotbal. Oni bláznějí, ale budou kazit. My musíme vepředu podržet balón a když jste vepředu, tady si dovolte. Zádu nevymýšlejte. Zádu jednoduchý fotbal, tady si dovolte. Tady udělej 1-1. Ještě zráče, vystřel, zakončit. Po těch stranách jsou zranitelné. Po stranách jakýkoliv strany. Jak tam šel Váza, kolikrát, kdy jsi tam šel. Pojďme tak. Užiš, já neříkám, že jsi tam byl kolikrát. Dobře, jde tam. Já! Tak to protoč, jo? Tak jak se domluvili. Tady ty hetičky.
Tam tu récupères quand même tout. Pojďte. Mám nějaký zápas za sebou, tak nebudu dělat kolči, tam se dostaneš na mastino, jo, u liney, vyteš rej do kličky, kvist čestě tady teďka, jasný. Můžete si to obehrát, hrajte jednoduchý fotbal. Prvního koho vidím nahraj. Alda. Ah!
Super. It's very good. Super. No problem. Thank you very much. Winner, Czech Republic. Bye. Ciao. Jo! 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 J
Thank you.
Gangnam Style.